než je tvůj velitel. Nemůžeš mít vyšší výšku, než má velitel. Jestli má velitel tuto výšku a ty si v těle vyšší, musíš se sklonit. A tak se s tím bavit. Možná jsou v tobě větší obdarování. Možná je v tobě větší pomazání. Ale velitel je velitel. Velitel je velitel. A pokud nerozumíš veliteli, a možná máš v sobě, že máš i možná větší službu než velitel. Máš víc lidí než velitel. Poslušnost. Šama mluví o tom, že se poddá, že naslouchá a dobrovolně se nechá změnit. Když přišel Ježíš a setník se tím setkal, už tomu rozumíte? Setník, který měl chorého sluhu, kterého miloval doma, on rozuměl vojsku, rozuměl pozicím, rozuměl autoritě, rozuměl vysokosti. A když slyšel o Pánu, i když byl setník, velitel pluku, sklonil se před hlavním velitelem, sklonil se. A on říká, Pane, řekni jen slovo. Slovo. Řekni slovo a můj sluha doma bude uzdravený. Pane, řekni jen slovo. A Pán musel říct slovo na sluhu. Buď uzdravený. Buď uzdravený. Buď uzdravený. A přišel setník dom a našel svého sluhu zdravého. Možná jste odmítli, ale ho budete hledat. Budete po něm pátrat. Budete po něm toužit a dychtit. Možná někteří jste unavení, ale vám chci říct, vraťte se do té přítomnosti Boží. Protože Duch Boží je tady ne nezodpovědnosti, ale se zodpovědností. A Duch Boží má v sobě plány. Duch Boží má v sobě strategii. Má v sobě strategii boje. Má v sobě sílu, jak udeřit. Má v sobě sílu, jak bojovat. Když jsi vedený duchem, potom má v sobě nadpřirozené schopnosti přes poslušnost. Bez poslušnosti ty nemluv o vojákovi, ty nemluv o vojsku, ty nemluv o bitvách.